Ah, là, moi, je... Rodrigo, c'est tout? Ouais. Ok. Bref, moi aussi, je tiens pas tard à ça, je vais pas tenir. Ah, ok, ouais. Bah, qui est pas tard? Il est pas tard, Rodrigo, là. Où il y a le camp? Ok. Je suis pas là. Sur Thomas. What the heck? Cédric? Tu me tues d'ailleurs. Oh, t'es là. T'es là. Oh. Oh, comment elle est là? Ah ouais. C'est d'accord. Nice. Donc. Kámo, kde je skoro nakrej? Ne. Nice, pěkně. Já jsem ho neviděl vůbec, kámo. Hej, kámo. Já jsem se lekl kokot. Já nemůžu ani to, já nemůžu prostě editovat ani, ani v okno, jsem špatný. Jsem tak špatný, že má ani v okno jsem vidnou, vole. Ty kokot. Nezle mi. Si musím vždycky dát půlku, půl hodiny toho. To je u někam u mě? Utek? Dostal, dostal. Dostal, za 30. Tu za mnou. Nice. Dostal. Dostal 25. Co? O, tady vzadu. 30. Máš šildy. Okay. Ale... Má 100 palet. Ty jsi pro toho Blacka nebo? Nebo pro Black? Já se leším tady. Ležíš? Ležíš. Já jsem dal 3x za 30 hit a ke tuši si hey, na hit. Já dvakrát za 300. Já dvakrát za 25, kámo. Já dal přijde, že dvakrát za 30 prostě, ale já za 25 jsem dal dvakrát, kámo, teďko. Kámo, prostě keci full, dvě... Celo to frčí. 200 na... Když máš 100 na 100, tak ti dám za 30 a... Hra je dole. Ocha. Kde je? Wow. Kámo, jak ty jsi prošel schodama? To je hajzo. Já tam dám schody, ale mi přesto stejně projde. 30 kámo, vidíš to prostě, 30 kámo. Ty píču. Ty hity vole jako nevím no. Jako je Fortnite. No v rukovnice by neměla dávat tolik jako SMGčko, to je fakt. Ale vole, dobrý zase jo. Dostal za 100, expun. To je fakt. Dostal, helaky teda. Dostal ten nutno. Já nedostal taky za stovku. Kámo. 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 Nějak mi to nejde, jsem nějaký slabý. Kámo, ty jak moc ty vole.
Ne, já jsem nemohl vystřelit, a brkovnic se nestřílí ani, ty vole. Možná jsem měl přebité. Ty vole. Měl jsem přebité, určitě měl. A s tím má problém i Tifu, tady tyto brkovnice prostě nestřílí. Double pumpa je nejlepší. Double pumpa? I rychlejší, já. No, Black je sám proti nám. Jsem ven, počkej, já jsem spavnil 2, 3. Jo, nice. Jsem vevnitř? Jo. Jo, to tě někdy portne. A musíš jít do těch riftů. Elitu, ne? Elitu moje. Já vím, já jsem ju prvý. Ode se dostal? Ty vole, k němu hitl, kam? U mě, kámo, u mě. Wow. Chylu se. Makle jeden. Že jsi dal za 200. Ne, za... A moc ne. Já jsem ti dal za 40. Hele, trefil kámo, jsem čurák. Kosal? Nemáš šildy? Kde je? Já tam. U mě. Ty vole. Nemáš shieldy. Dead. Nice. Já jsem mega bad. Já úplně kámo. Hej Dave z TCZ, máme plno asi. Já třikrát jezdu zeď, kámo, třikrát. Prostě konec. A pak když jdi, tak si tak stejně mám broku, vole. Co? To je bráško. Máš shieldy, nemáš shieldy. Ty koko. To je bráško. To je buzna. Máš shieldy, nemáš shieldy. To nečekal bez tak. No, to tam bude oba, vole. Ale to by se naložil už. Kámo, jak si sem dal tu. Aha, já jsem trefil tebe. Kdybych se chtěl do cesty, já jsem trefil tebe. Ej, jaký. Aha. Já jsem vystřelil a ty se skočil a netrefil jsem. Trefil jsem tebe. Nemá za 100. Okay. Ty vole, vážně? Tady kam? Ale trefím! Ty pičo, to je čurák, to je fakt čurák, kam? Já ho prostě netr... ani jednou jsem ho trefil, kámo, jednou jsem ho trefil jen tu. Jak jsem pa levej, kámo. Ty píču. Kámo. Wow. Nice, kámo. Nice, kámo. Pěkně, ty vole. To HP měl. Fuj. Ty kokos. Ale vole. Někdo má za 30 nebo za kolko? Ty kokos, vážně?
Explodne na shield, ty máš 70 HP a on koupl. Ne, kámo, za 190 dostal, myslím, nebo tak nějak. Kámo, jenom dám prostě za 190 dál navíc. Ty krávo, kolik se no kolik se za 180, jo? Ne, ne, asi, abo za 140. Ej, ty ryby jsou strašně OP. Ty ryby? Ty ryby jsou OP, no. Máš i po jednu. Jsou mega, no. Dneska mi to nejde, bohle. Já hlavně nejde, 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 nikdy, ok, už tak. To sto. U mě, potřebuji to. Nice. Dostal, dostal. Ten druhý má taky málo. Oba. Nice. Aha, ty pičo. Kdo posral, chtěl bych ke mně Blacku, vole. Chudáku. Za kilo jsi dostal. Skoro jsem se posral, vole. Ale jsem jenom útom kolice, ale jsem tě hledal, kde seš tu. Ale hezky, vole, radši utíkám, protože. Aha, a dobrý, vole. 16 a 36, to já nevím. 31? Vole, čo, prostě, málo trpím. A Claire? Já tě netrfím, kámo! Já tě netrfím, ty kurva! Co jsi to čekal, co uděláš? Ne! Nice, kámo, pěkně, nedrfím. To byla moje podlaha. Ty, já prostě měl nemeditovat. To je buzna, jak to tam naeditoval zase, čuje. To jsi to nakreslil zase. Ty to takhle nakreslíš vždycky a pak to jenom resetne, že jo? Jo. Wow. OK. Tady já druhý dál, víš co? Tak modlový jsem. Ani já jsem tady trefil. Kámo, mě nevystřela pumpa. U mě potřeba help. Zase. Jdu za kilo. Kámo. Na 40 dobílej. Můžeš čekat. Nice, pěkně. Ty jo, zas tomu dám tomu, ty vole. Ach jo. Pej ne. Zase jdu dohealovat, ale já mám ještě 40 HPček. Já jsem někdy opičí sebe jak spůlna. A nepokazí to, že nepostavím ani stěnu. What the heck, kámo? Kámo. Já jsem. Kámo, za 30, ty za 30. Ty máš 30, za 30 mám? 50 dostal. Ocha, bohužel je zase. Aha. Asi jo. Kámo, je strašně low. Já říkám, že si jo. Píči. Já chtěl jsem trefnout dobro, koukám. Jsem plně makovej. NEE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 
Fuck. 30 damage. Ty pičo, ty pičo. Dáme jich posledně baví a arena ještě máme času. Kenon.
Ale když vidím, jak se trefu, vole, tak jako nemám moc na to chuť, kámo. Nice, kámo, pěkně za 30, no. Dobrý dítě. Kámo, můžu tady to, ty vole. Aha. WTF, kam to ničíš? Oh fuck. Oh, tam byly schody, já jsem chtěl schody za sebe. Jo jo. Tak jo, tak dáme stěl, poslední. Kdo vyhraje, okay. Prostě vyhrál definitivně. Okej. Okay. Jopa není v tom. Prokolice musí se zase resnout. Počkej, já se tam hodí kluchány. Jsi tam? Jo. Kámo, proč mám naopak bro? Dobře no. To dal naopak loadout. Tak. Ne! Kámo. Já nedostal za 20. Ne, já se teď netrefil, on je low. Mám tak se nenestalo. Tady u mě kámo. Dead. Kámo, mi dal tady. 190 ti dal. No jo, no, tak jste vyhráli. No, no, ti říkám prostě, řekneš, mě vždycky záleží na ty poslední hře, víš co, že jo, ty vole.